Ještě vlastně potom pustíme film. Jo, tady je takovej asi pět filmů se z těch různých symbozí, že tak se to odehrává až od 80. let. To vás teda ani nenutí na to, že to je strašně dlouhý a navíc celá je tam sekvence, kdy já tam asi hodinu něco prostě povídám o skle, což teda asi moc záživný nebude, ale nicméně to tam je. Protože vlastně jsou to nějaké ty rozhovory do té televize nebo do nějakých těch prostě no, do nějakých médií. No. A jinak ještě, já nevím, jo, samozřejmě pro mě byla zajímavá jedna věc, že jo, já jsem ještě z té generace, kdy jsme dostávali takzvaný umístěnky, jo, takže nás umístěvali a když jsem jako jsem vyabsolvoval tu střední průmyslovou školu, to už všechno, jak mě umístili do Karlových Varů. A já jsem s tím tehdy vůbec nebyl nadšený, protože jsem chtěl být tady ve vývoji, že jo, nebo tady někde, jsem bydlel v České Lípě. Taková dálka až do Karlových Varů v té době, v těch 50. let, to bylo skoro jako do Ruska, že jo, teda jako prostě Karlovy Vary, že jo.